Každý den je dobré začít v klidu a pohodě. Už mám své léta a dlouho jsem hledal, co by mě slušně živilo a zároveň mi to dávalo smysl. Děti už máme odrostlé a začínají svůj vlastní život. A po letech ve standardních zaměstnáních vítám i to, že mohu být pánem svého času. Jsem rád mezi lidmi a práce pro Remax mi to umožňuje. Manželka má dnes svátek, tak jdeme na malou oslavu do restaurace. Pravidelně chodím na tenis s trenérem, je pro mě důležité zůstat v kondici, pak mi jde všechno líp od ruky. Užívám si života, práce mi dala nový smysl a spoustu energie. Že najdu v 50 novou kariéru, jsem nečekal. Je to velmi příjemné překvapení a s mojí ženou si užíváme každý den. Remax. Stačí jen chtít. Ostatní vás naučíme.